Pan Odvárka je tady, je, tak vás vítám, dobrý večer. Tak prosím vás, tohle je, myslím, unikátní ukázka, když přijde zloděj nepřipravený. Podívejte se na to nejdřív v reálném čase, pak si to dáme zpomaleně. Jde loupit dokonce. Ona mu totiž vypadla pistol hned, jak vešel tomu Bambulovi. A teď se na to podívejte zpomaleně, takže on chce udělat loupež, vytáhne pistol, tady to uvidíte. Ona mu ale vypadne, takže on pro ní chce líst, pak zjistí, že to nepřeleze, tak odchází, tady mu začnou padat kalhoty. A ta by mu ráda vrátila tu pistol, aby jí mohl prostě vyloupit. Tak to je unikátní příběh. Namohl opilý muž s dítětem v kočárku, nedokázal trefit dveře tramvaje. No, je dokonce možný, že to je ku prospěchu, nebo přinejmenším ku prospěchu pro to dítě. Tohle. O přestávkách nebudu běhat, práce a zlobit. Tolikrát to napsalo to dítě. O přestávkách nebudu běhat, práce a zlobit. Klasická česká šikana. Ten, kdo to tomu dítěti zadal, patří vyhodit ze školy. Tak, tohle prosím vás je začátek volební kampaně, tak abyste byli v obraze, jsme vám vybrali jednu velmi kvalitní. Ta je z Brna. A je to takovej český. Dobrý den. Co tady pro boha děláte? No, já jsem se tady trochu začet, ale hlavně tady na vás čekám. Chtěl bych vám poděkovat za to, že třídíte odpad. A také bych vás chtěl upozornit na to, že podle našeho volebního programu nebudou muset seniori platit za popelnice. No, konečně to někoho napadlo. No. Je to takovej velmi český, velmi sociální a velmi demokratický program. Teda. No. Já jsem si všiml, že vlastně všechny politické strany se tváří, že důchodci budou mít úplně všechno zadarmo, celý život zadarmo. Je to od všech hezký, ale věřit se tomu nedá. Tak, to by bylo všechno.